Dobrý den, vítáme vás u poslechu další epizody našeho podcastu Finančně gramotní. Naším dnešním hostem je Kristýna Dudášová z Generali Investment CEE. Kristýna, dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, zdravím vás. Taky. Já se možná na úvod zeptám, teda nám skončil rok 2023 a vždycky ten konec roku tak je spojený s nějakým bilancováním a hodnocením toho, co se událo během těch 12 měsíců. Tak jak vy osobně hodnotíte ten uplynulý rok z hlediska toho dění na těch trzích? Děkujem. Za mě určitě si myslím, že to byl velmi pozitivní rok, alebo keď si to vezmeme jako za posledné roky, čo se dělo, či už covid, alebo prostě válka na Ukrajině, tak ten minulý rok si myslím, že byl pozitivní a aj z pohledu jakoby investorů, protože v podstatě ty čísla dopadly jako dobré a vlastně kladně. Na tom trhu se v podstatě nestalo nič jako zásadné, keď si odmyslím jako krach Credit Suisse, tak v podstatě tam nedošlo žádné černé labuti a viac menej se všetko točilo okolo zvyšování úrokových sadzieb. To znamená, najväčšie tlaky vlastně boli tie inflačné, čož samozřejmě z začátku, keď si vezmeme hlavně dlhopisoví investory, tak v podstatě čakali nějaké optimistickejšie scenáre. Čo se týká zvyšování úrokových sadzieb, určitě nečakali, že budou tak vysoké, ani že to bude tak dlho trvať. Pritom vlastně predovšetkým v Amerike Fed v podstatě až někdy v říjnu povedal, že zastavuje jako zvyšování úrokových sadzieb a přišla vlastně ta extrémně pozitivní vlna. To znamená, že aj tie trhy v podstatě skončily jako v plusoch. Takže rok 2023, já bych byla hrozně rada, kdyby se opakoval i tento roku, tohto roku, no. K tomu se dostaneme k té predikci. Ano. Možná ještě doplním tu otázku, nebo doplním. Vždycky na začátku roku jsou predikce a pak na konci roku se to hodnotí, ale častokrát se u toho hodnocení zapomene to, kdo jak predikoval ten vývoj na ten rok. Tak jak se naplnili z vašeho pohledu a teď i z vašeho osobního, i z pohledu Generale, tak předpokládám, že když někde pracujete, takže ten pohled bude podobný. Tak jak se naplnily ty predikce? Očekávali jste takhle pozitivní vývoj vlastně? Ako v čom? Nám se ty predikce v něčem určitě jako vyplnily. My jsme naozaj čekali, že budou vyšší úrokové sadzby, než se čekalo, že ta inflace tu s námi bude dlhšiu dobu. Byli jsme pozitivní na dlhopisové portfolia, což jako nastalo. Byli jsme v podstatě po celý rok negativní na čínské akcie, což se jako takisto vlastně potvrdilo, protože tě výrazně klesly a vlastně stiahli celý index rozvíjající se trhů. Ale trošku, čo jsme byli rozdělně, tak v podstatě byla právě ten výhled na globální akciové indexy a vůbec na globální akcie, protože my jsme vlastně tím, že se čekalo, že se budou zvyšovat úrokové sadby, tak jsme čekali, že tě akcie budou jako hodně volatilné. A ono obecně úplně laické, keď to prostě povím, tak zvyšování úrokových sadzieb samozřejmě dává nějaký tlak na akce ve trhy a tím jsme počítali, že tě trhy budou volatilné, případně, že skončíme v nějakých minusových číslech a hodnotách. Ale keď se vlastně pozriete na indexy S&P 500 alebo Nasdaq, tak obidva tě indexy skončily vo velmi, velmi pozitivních jako číslech. No a to samozřejmě nám až tak úplně jako nevyšlo. Na druhé straně, keď se pozrím potom na indexy, jako je Russell 2000, 3000, což jsou v podstatě stredné a malé podniky, které více odrážají ten vývoj, tak tě skončili vlastně vo výrazných poklesoch. Takže myslím si, že se nám to celkom jako naplnilo z tohto pohledu. A na čo jsme byli velmi pozitivní a to určitě se naplnilo, tak to vlastně byl východoevropský a středoevropský jako region CEE, protože vlastně tím, že v Polsku dopadly velmi pozitivně volby a to očekávání se jakoby naplnilo, tak to hodilo velmi pozitivní dopad aj na celý jakoby tento středoevropský vlastně region. Takže a boli jsme na něho jako pozitivnější oproti vlastně globálním indexům alebo třeba z západní Evropy. Takže myslím si, že ty predikce jsme mali jako dobré. Tam vlastně, když ta predikce dopadne jakoby nebo ten konečný výsledek je lepší, než byla ta predikce, že jo, která třeba byla pesimističtější, tak je to ta lepší určitě, varianta. Jako, presně, tak to většinou presně. Se k tomu nikdo nevrací, že jo, většinou tak, se vrací k těm, když někdo byl optimistický a dopadlo to špatně, takže. Jedním z těch hlavních bodů, což jste vlastně zmiňovala, tak v tom loňském roce byly úrokové sazby, kde v podstatě ČNB tak vlastně na počátku v podstatě toho zvyšování, tak vlastně byli tím prvním, kdo dělal nějaký zásadnější kroky a zásahy. Tak teďka z toho dnešního zpětního pohledu, jak hodnotíte právě teda ty zásahy České národní banky a ten jejich postup v rámci úprav úrokových sazeb?
Tak já určitě nebudem vystupovat kontroverzně voči České národní banky. Proč? ale já s ním aj souhlasím, alebo respektive jakoby souhlasím s tým, a to nemyslím teraz len, čo se týká zvyšování úrokových sadzeb, ale mně se velmi páčilo, jak vlastně přistupila k devizovým rezervám a jak ochránila vlastně minulém roku českou korunu a nějaký prepad české koruny, takže to vnímám jako pozitivně a samozřejmě můžeme hovorit o tom, že prostě Rusnok mal jako prísnější jakoby postoje k zvyšovaním úrokových sadzieb a vlastně guvernér Michl nemal úplně tyto tendencie. Na druhé straně vlastně nechávali ty sadzby dost dlouhou dobu na těch úrovních, jako to nechával vlastně Rusnok, s tím, že podle mě to vlastně aj pre tých jako spotřebitelů bylo tak jakoby priaznivější a také více stráviteľné, než aby jsme vlastně zvyšovali ty úrokové sazby tak prudko. Čože jako samozřejmě otázka právě asi to, čo vás zaujíma, že či prostě to bylo dobré alebo špatně. Myslím si, že z pohledu zpětně a vďaka tomu jsme mali takéto meké pristanie v podstatě v České republice, že jsme nemuseli robiť nějaké dramatické zásahy do té ekonomiky. No. Tak ono, i spolu inflace, pokud bychom teda uvažovali, že je to nějaký řekněme konečný stav, jestli nám třeba inflace se opět nevrátí nějakýma vlivama nebo faktorama, který nastanou v budoucnu, tak i to vlastně ukazuje celkem na to, že ty kroky a ty rozhodnutí ČNB byly správné. Tak ono možná i s tím příchodem pana Michla do pozice guvernéra ČNB, tak vlastně si všichni mysleli, nebo aspoň tak jsem to vnímal, že ty sazby se najednou budou jako rychle snižovat. Pak vlastně došlo k tomu, co jste zmiňovala, že ty sazby zůstaly akorát na těch hodnotách. Je otázka, pokud by pokračoval v té své funkci pan Rusnok, tak jestli by se třeba ještě navyšovaly. To se asi jako nedozvíme, ale vlastně myslím si, že takový to očekávání, jako teď to převzal Michal a teď půjdou sazby dolů, takže vlastně úplně jako nenastalo, minimálně ne tak rychle, jak přesně to vypadá. Tak. Já si myslím, že základ je to, že to nešlo dole, že to prostě zostalo na těch úrovních, protože na druhé straně, když si vezmeme okolité krajiny v rámci jako nás, tak ti začali zvyšovat neskôr a začali ale zvyšovat tým pádom jako prudče. Hej, takže vlastně a teraz už zase samozřejmě oni začali znižovat, my takisto na konci roku, ale já si myslím, že ten krok nakonec byl jako správný. A určitě i to, že ta kontinuita v podstatě i při té změně v radě ČNB tak vlastně byla zachovaná, nebyly tam nějaký zásadní vlastně jako změny té strategie. Ano, ano. Jaký vývoj těch úrokových sazeb očekáváte pro ten letošní rok a případně jak třeba i to poslední lehký snížení úrokových sazeb, tak jaký to může mít vliv na takové to investiční klima v České republice nebo vůbec na chování firem, spotřebitelů a tak dále? Tím, že vlastně aj minulého roku byl ten rok 2023 byl vlastně úspěšný z pohledu investorů, tak si myslím, že toto bude mať stále vlastně ty dopady. Jsou to tak jako dvě roviny. Jednu rovinu vezmem z toho pohledu těch spotřebitelů jako takých a vůbec z pohledu těch domácností, tak samozřejmě tu je obrovský jakoby nějaký subjektivní jako pocit a obava těch domácností, že prostě se bude, že je draho, že prostě musí šetřit a podobně. Takže ta inflace a tie média, ktoré to ako týmto spôsobom takto ako hnali a vlastne strašili trochu tých ľudí, tak malo dopad na to, že tá recesia tu malinko akoby bola, že tie domácnosti menej utrácali. Ale na druhej strane, keď si vezmeme nominálnu mzdu, tak vlastne tá stále rastie. To samozrejme s pohľadom na tú infláciu nedosahuje proste k tej reálnej mzde a ten raz reálnej mzdy, čož by sa teoreticky tento rok mohol vlastne ako zlepšiť, pretože tie nominálne mzdy budú rásť a inflácia nebude tak vysoká, takže to vidím ako optimisticky. Lepšie výhľady, to znamená, že ja neviem, treba z polovine tohto roku by už aj tie domácnosti mohli začať trošku viacej ako utrácať, ale myslím si, že aj to rozhodnutie teraz, ktoré vlastne nastalo aj s tým znižovaním úrokových sadzieb, tak ešte chvíľku tí spotrebitelia si dajú na čas, aby sa ako v úvodzovkách ako uvoľnili a nebol tu ten strach. To znamená, že pre mňa ale z pohľadu ako obchodníka je to práve priestor pre tie investície, pretože v úvodzovkách, keď ten klient šetrí, tak pri správnej motivácii svojho finančného poradcu tak odkladá. A myslím si, že práve tým, že sa tie úrokové sadzby budú znižovať ako postupne, že to nebude úplne hneď zo dňa na deň, ale budú to postupne, tak je to priestor aj práve ešte stále pre repofondy.
A samozřejmě pro dlhopisové portfolia a aj samozřejmě pro nějaký jakoby lepší nádych pro tě realitné fondy a vůbec realitný trh. Takže z tohto pohledu si myslím, že to je fajn. Čeho možno se obávám, alebo nevím, či vyloženě obávám, ale je to vlastně to jsme viděli minulého roku, že ty klienti méně využívají ty akciové portfolia a že více jako keď už tak prostě jdu do toho těmi pravidelnými investicemi, což je absolutně jako v pořádku, ale myslím, že ty klienti ještě stále budou tak jako více konzervativnější. Vnímali jste třeba tohle to přímo jakoby na přítoku nových peněz do těch fondů, tak tohle bylo znát. Jednoznačně, v podstatě ten jako náš fond krátkodobých investic byl jako najviac využívaný fond minulého roku a v podstatě já už jsem těch obchodníků evrovala, počkajte, kľud prostě vydržte, uvidíme, co se bude dělat jako s těmi úrokovými sadzbami, zkuste využívat i jiné fondy a prostě se to fakt jako nešlo nič robiť. Prostě otázka, jestli ty peníze, které do tohohle fondu, repo fondu přitečou, tak jestli to jsou peníze, které by normálně šly jakoby do investic, do nějakých jiných fondů, anebo jestli by šly třeba na spořící účty, anebo prostě do té spotřeby, jestli jako se bavíme o tom, že ty peníze by přitékaly do jiných fondů, třeba těch akciových nebo dluhopisových, anebo jestli by k vám potom, jako teď myslím, celkově investiční společnosti vůbec třeba nepřišly. Tak povedzme si na rovinu, že dlouhou dobu nám trvalo, aby ty repo fondy vůbec vznikly, aby vůbec aj konzervativní fondy niesly takéto výnosy. A já jsem vo firme od 2007 a myslím si, že za tu dobu boli situácie, kedy aj konzervatívne fondy niesli v úvodzovkách to, čo niesli proste sporiace účty a nebol tam ten boom taký, ako bol teraz. Takže tie repo fondy teraz veľmi tomu ako pomohli, pretože v podstate ako na to, aby repo fondy šel do nejakého poklesu, tak by tie úrokové sadzby museli výrazne ako klesnúť a tým pádom sa to predávalo vlastne dobré aj tým obchodníkom. Možná ještě pro posluchače, protože ne asi všichni budou znát vůbec, co to je repofond, taky se ještě vysvětlila vlastně, co to je ten repofond a nejlépe i rozdíl právě, jestli dát peníze na repofond anebo na třeba spořící účet, tak jaký tam jsou rozdíly a případně výhody pro investora. Len asi úplně laicky vysvětlím, že v podstatě v repofonde využíváme 14-denné repo operácie. To znamená, vyloženě se to přibližuje tomu, čo Česká národná banka vyhlásí jako 14-dennú repo sadzbu, s tým, že my tam máme vždycky nejakú nákladovú záleží, či to je prémiová trieda alebo retailová. Na tej retailovej triede vlastne máme 1%, na prémiovej 0,5%, takže to si skruhávame. To znamená, dávam príklad, keď bola sadzba, čož bola 7%, protistrana nám dá treba 6,9 alebo 6,8. My si z toho vezmeme treba z 0,5% alebo percento zbytok pripisujeme klientovi. Výhody oproti tomu určitě jsou, že pokud by ten klient jako keby během toho roku odkupoval méně jako 100 tisíc, tak ten výnos nemusí danit, případně, že by tam zostal 3 roky, což nevidím důvod, ale keby, tak takisto nemusí vůbec danit jako zisky. Tak to je asi jedna výhoda a druhá výhoda samozřejmě, tam treba brať aj nejakým spôsobom to, čo sa treba stalo so Sberbankou. To znamená, každá banka má nejak poistené vklady do určitej výšky. S tým, že v podstate fondy ako také by nemali ako legislatívne ako skrachovať. To znamená, je to akoby bezpečnejšie práve pre tých veľkých ako investorov. A nám sa toto práve vyplatilo, pretože u nás ako hodne do tých repo fondov investujú vlastne obce a mesta, takže asi toľko. Za mňa to je ako veľmi atraktívny produkt práve pre konzervatívnych klientov. Jak se vám daří vysvětlovat obcím a městům bezpečnost repo fondů? Věřím, že třeba právě po tom krachu Sberbanky, tak jako může být řada obcí a měst, nebo obec nějakých prostě větších i institucí třeba v tom řekněme, privátním jako sektoru, tak obezřetnější, protože i vlastně během toho krachu Sberbanky, tak řada tam přišlo o peníze, jestli se nepovedl, tam bylo hodně i města krajů, kteří tam měli důležitý peníze, tak jakou tou retorikou se vám daří přesvědčit je, nebo přesvědčit, ono jako to tak je, ale prostě vysvětlit to tak, aby to jako pochopili a opravdu jako nabili ty jistoty, že u repo fondu tak nehrozí vlastně krach a nehrozí tady to riziko? No, v podstatě je to vyložené jako o té legislativě toho fondu, jako fondy fungují, že jsou v podstatě oddělené, ten majetok toho fondu je oddělený jak od depozitára, tak vlastně od té investiční společnosti, to znamená, fond nemá právnou subjektivitu. A myslím si, že když toto většinou povím na té schodce, tak už ty lidi jakoby vědí.
A to je asi taky základ, no. Stačí to vůbec teda na tu důvěru? Bez debaty je to aj o tom, že vlastně přijdeme jako zástupci General Investments, takže jako jsme jedna z těch největších investičních společností, nejsme pod žádnou bankou a jsme jako docela velký. Ale a těch schůdzek jsme mali jako několik, my máme na to přímo aj kolegu, jako který se zaoberá len institucionálnymi klientami, to znamená, my máme aj třeba s jako naším klientom je město Hradec Králové a taky to jako větší města, ale nerobím to já, alebo moji jakoby ľudia, ale robí to vyloženě jako kolega. Zní to trošku jako, že už to zkoušel a úplně se nepochodil. Ne, tak spíš se ptám, protože to je samozřejmě, že tak obecně problém je u těch institucí velkých, že rozhodují ne o svém majetku, rozhodují prostě o majetku, který mají v nějaký správě, mají to jako kompetenci, jako odpovědnost a samozřejmě jako častokrát rozhodování ovlivněné tím, že jako buď mají na výběr zvolit něco, co může být přínosný, ale je tam nějaký třeba riziko, nebo to není ani o tom riziku, ale je to o té jako neznalosti té problematiky a té tématiky a tím pádem, i když se jim to vysvětlí, tak si to dává jako sice racionálně smysl, ale prostě ta jejich neznalost, tak pořád jim tam hází jako ten otazník a nějakou tu obavu, co když to třeba potom v nějaké situaci dopadne jakoby jinak. Že? A častokrát se potom přikloní k té variantě pro ně bezpečnější, co znamená nedělat nic a tím pádem ani nic neriskovat. Že? Z mojí zkušenosti, čím větší město, tím je to pro nich jako zaujímavější, protože je rozdíl, keď má to město na účtoch, já nevím, 5 milionů a vy mu budete dávat vlastně sadzbu, která je o, nevím, 0,5% jako lepší, tak už z pohledu účetní většinou se jim nechce preto tě kroky robiť kvůli nějakým desítkám tisícům. Jo, takže naopak, keď potom ale vezmeme prostě, že se budeme bavit o nějakých 50-100 milionech a viac, tak tam už pol percenta je dost rozdíl na to, aby vlastně ty lidé v té radě chceli tě peníze a chceli tě výnosy. Takže asi tak. Dobře. Tím hlavním nebo primárním důvodem navyšování úrokových sazeb byla vysoká inflace, kterou jste vlastně zmiňovala, tak asi se shodneme na tom, že se ČNB podařilo jí dostat nějakým způsobem pod kontrolu a postupně ji začali snižovat vlastně k tomu inflačnímu cíli, který dlouhodobě mají. Tak jak vy vnímáte to, co se děje s inflací v posledních měsících, spíš roce a něco? A jak předpokládáte, že se bude vyvíjet v tom letošním roce? Tak tě dopady byly samozřejmě z pohledu, co se týkalo nějaké post-covidových záležitostí a samozřejmě z pohledu energetických záležitostí v rámci toho vojnového konfliktu. Takže to byly jako zásadné věci, prostě, které ovlivňovaly jako infláciu. Myslím si, že už se to začíná jakoby zlepšovat. Ty predikce na tento rok by měly být, že bychom se mali dostat na inflační cíl. Teda otázka samozřejmě kedy, ale ta prvá polovina budeme asi ještě nad inflačním cílem České národní banky a ku koncu a závěru roku si myslím, že by tě inflační tlaky mohly se zmírňovat a vlastně měli bychom být někde na úrovni toho inflačného cílu. Samozřejmě já si myslím, že aj tie úrokové sadzby, a je to takto vidieť aj v rámci Ameriky a eurozóny, tak budú ešte pozitívne, to znamená, bude nižšia inflácia a budú vyššie úrokové sadzby, aby práve to sme zamedzili tomu znovu ako navrátenie tej inflácie. FED to tak má, vlastne infláciu má okolo 3%, ale úrokové sadzby majú 5,25-5,5%, takže ako eurozóna to má obdobne, takže tu si myslím, že zostaneme aj my. A na druhé straně ta inflace, uvidíme, jaké budou data teraz vlastně po novém roku, především jak se budou vyvíjet vlastně ceny energii a potom jaký bude vlastně jak se přepíšou ceny v spotřebitelském koši. Takže to budou také asi dvě základné jako věci, které budou tu inflaci ovlivňovat tento rok. Máte nějakou prognózu na to, jak by se mohly vyvíjet ceny energii? Úplně ne. Zase dobře, že tady v tom směru, ať řeknete cokoliv, tak vlastně jako... Tak krásně prognoza. Ano. Keď si vezmem, tak rok 2022 bylo samozřejmě ceny úplně prestrelené, ten rok 2023 to šlo jako dole, to vlastně byly i v úvodzovkách nějaký trošku porazený na těch trhoch, ale tento rok bude asi záležet jako v rámci České republiky, jak se bude jako vyvíjet ČES, prostě, protože na rovinu potřebujeme jádro, potřebujeme vymyslet prostě, jak tu energii budeme ťažit. A druhá věc, jak se vlastně postavíme k tomu, k nějakým alternativním energiám a podobně. Takže tam těch otázek je celá rada. No. Proto říkám, že můžete říct úplně cokoliv. Jsou ještě nějaký jiný faktory, kromě, probrali jsme teda sazby, inflaci, energie, což
samozřejmě souvisí s inflací, nebo všechno se vším souvisí. Ještě něco, co je podle vás zásadní, nebo může mít nějaký zásadní vliv, ať už na aktuální dění na finančních trzích, anebo na nějakou blízkou budoucnost, anebo jsme to tak nějak prošli všechno? Já bych se chtěla povedat, že vlastně v rámci České republiky nám jako úplně fondy jako Česká republika málo kedy ovlivňuje. Jo. V podstatě jako dianě v České republiky nám ovlivňuje přesně ty repo fondy, případně nějaké realitné fondy. Ale obecně ty trhy ovlivňuje především jako Amerika, což tam určitě záleží na tom, jaká bude zase další výsledková sezóna, což si myslím, že by malo být jako pozitivné a HDP prostě v Americe by malo postupně jako rást. Oni si tu recesi takovou, jako my jsme zažili, tak úplně neprešli, ani alebo to, co jsme zažili v Evropě. To znamená, tam asi prvá polovina roku, alebo prvá polovice roku, aby jsem hovorila slovensky, tak bude zase o tom zvyšování úrokových sazeb a to, jak se to vlastně bude jako prejavovat, jak se ty úrokové sazby budou vlastně postupně zvyšovat a znižovat. A potom, což si myslím, že by prvé zniženie úrokových sazieb v rámci Ameriky mohlo být někdy na jar tohto roku, to znamená, ta prvá polovička bude podmíněna jako tímto vplyvom a ta druhá polovice roku, tam už budou volby v listopadu v USA a to bude, si myslím, že dost volatilné, alebo je tam ta jakoby prognóza tej volatility. Na druhé straně, aj čo jsme doteraz jako zažili, aj keď je to vždycky investovanie podľa spätného zrcátka, ale čo jsme zatiaľ zažili, tak nikdy to nebolo nejak výrazne dlhodobé. To znamená, je tam tá nejaká neistota, je tam tá volatilita na tých finančných trhoch ohľadne volieb, ale nikdy to není jako nejak extra dlhodobé. Takže asi toľko. My jsme se dotkli víc toho bilancování za ten loňský rok. Částečně jste naznačila u některých věcí, co nás čeká v příštím roce, ale můžete teda nějak shrnout nějaký váš názor na to, co všechno se bude příští rok, nebo příští rok, tenhle rok vlastně dít? Co se bude dělat? Jsem ještě nepřehodil roky. Já to vždycky smím, ale jako já mám doma tři kočky, ale křišťálovou kouli nemám. ale co se týká toho, co by se jako vlastně malo dělat, tak samozřejmě nejdůležitější zase budou ty sazby, jak se budou vyvíjet, protože ty očekávání těch investorů nějaké jsou. Takže jak rychle půjdu sadby jako dole, ten cyklus se určitě bude měnit, to je asi to nejdůležitější. Potom samozřejmě, jak se bude vyvíjet ta inflace, to je takisto důležité. A nějaké jako zásadné věci, které by tam jako keby mali prýst, co by prostě mali ovlivňovat, tak to jsou fakt asi ty volby, ale nevím. A když to vztáhneme na aktiva konkrétní, tak jsme schopni nějak prognozovat to, který ty aktiva by měly v tom letošním roce být těmi úspěšnými a který naopak těmi poraženými? Myslím osobně, že ještě stále budou jako atraktivné dlhopisy, hlavně s dlhým koncem, to znamená, ty high-yieldové dlhopisy budou atraktivné. Pro těch konzervativnějších klientů s dlouhým horizontem, tak si myslím, že to je jako fajn. A co se týká akcí, tak tam jsme pozitivní ještě stále na ten střední a východní Evropa, vlastně na ten region CEE, co se týká akcí. Takže asi tak. A i na globální akcie, globální indexy, tak tam očekáváme ještě stále, že prostě tam ten potenciál rastu jako keby je, protože jak jsem vzpomínala, tak ty malé středné podniky byly jako v prepadě. Tím pádem by se to postupně malo jakoby doháňat a podle mě tam bude velmi velký prostor aj na aktivní správu jakoby v těch jednotlivých fondoch. Ale co se týká obecně, tak já si myslím, že a je to jinak jako často otázka ze strany obchodníků a klientů, že to čeho teraz investovat, že čo je to teraz, čo by som prostě na čem by som mohl vydělat. Ale já jsem strašná jako konzerva a já se přiznám, že vlastně v tomto jako se snažím vždycky jako vyhnout tým odpovědím a za mě je strašně důležité, aby mal ten klient dobře nastavené portfolio, jakoby diverzifikáciu, prostě aj čo se týká v pohledu těch aktiv. To znamená aj u mě, já na svém jako v svojich investicích mám vždycky prostě nějaké krátké prachy, prostě mám tam dluhopisy, mám tam akcie a to už je jedno, jestli samozřejmě mám to nějak postavené hlavně na těch globálních a potom mám prostě třeba za nějakou farmacii alebo nějaké obnovitelné zdroje a podobně, takže je to asi na osobných preferenciách jako toho klienta, čo vlastně půjde, ale určitě si myslím, že je důležité prostě mít dobře navrhnuté to portfolio v tomto roku. Jsem rád, že to říkáte, protože to stejný je náš názor, že základ je mít prostě portfolio nastavený tak, aby prostě bylo za A diversifikovaný, aby víceméně bylo schopný obstát, ať bude doba jakákoliv a úplně investování na základě spekulací a toho, co se
plánuje nebo očekává, že se bude dít v nějaký blízké budoucnosti, tak toho jsme spíš odpůrci a ve finále vlastně podobně jako vy, tak máme potom na to připravenou tu odpověď. Akorát teda nemáme kočky, to je teda jediný, ale ale to, že tu kouli taky bohužel jako jsme, jako si, kočky jsme si máme, jsme že jo? Si ale dvojnohé. Nemá to co společného zjištění. Máš tři kočky, jo? Můžete no, použít kývadlo. Říkám, kočky máme, já jsem říkal, kočky mám. No, takže tady to vidíme úplně jakoby stejně na druhou stranu, ale tak zase od toho ten podcast tady je, aby jsme si aspoň tady mohli trošku spekulovat a trošku udělat chytrý s názorama, co si myslíme o budoucnosti. Možná ještě, vy jste to částečně jako mi nakouslali, něco vyloženě, čemu vy fandíte v rámci fondů jako takových, jako nějaká vaše oblíbená oblast, v který vidíte potenciál, ale zároveň k ní třeba máte nějaký vztah nebo... Tak to asi byl fond General Investment, co ano. Ano, je pravda, že v našich fondoch máme jako najviac asi, ale já se přiznám, že asi jako každý klient, tak je to vždycky o nějakých emociách, o něčom prostě, jasně, že něčo člověku, v něčom člověk jako verí, alebo prostě něčo preferuje. Tak já jsem třeba jakože nie, že odporce, ale nemala jsem nikdy jako zlato a nemala jsem nikdy jako ropu. A keď viem, že sú to nejaké stabilizátory akoby v tom portfóliu, tak touto cestou úplne idem, ale ako viem, že to tam patrí, len to tak ako nemám. Ale na druhej strane ja to mám fakt ako globálne, hodne vlastne investujem a ja som teda ako dosť zameraná v tých svojich investíciách ako na Ameriku, čož asi taký ako není úplne správne, takže potom sa to snažím vykrývať nejakými ďalšími akoby vecami, no ale zatiaľ ja v podstate, keď sa to vezmem, tak investujem fakt od roku 2007, že proste keď sa to dá nazvať investovaním, kedy som sa začínala odkladať ako peniaze na školu, takže také tie krátkodobé samozrejme nejaké ciele, ale v podstate vždycky to dopadne tak, že nejak tie peniaze nakoniec vyberiem a kúpim nejakú nemovitosť a zase začínam akoby od znovu. Jo. Takže a samozrejme na dlhú dobu jasne akcie proste, ale ako nemám vyložené niečo, ako čo by som fakt ako preferovala. Skôr také tie oblasti, do ktorých ako sa úplne nepúšťam. Ale ja som... Dopadne ze ženou, když si ptáš, co chce a ona ti vysvetlí, co nechce. Ano, vylúčovacia metóda, to je také naše ženská, asi. No. Tak jsem se trošku zamotala do toho. Když ten náš rozhovor posunem trošku dál, tak samozřejmě investice v poslední době, nebo vždycky tomu tak bylo, ale v poslední době bych řekl, že výrazně ovlivňují nějaký trendy. Mm-hmm. V té současné době můžeme se bavit hlavně o nějakých technologických trendech, ať už je to umělá inteligence, blockchain a podobně. Mm-hmm. Tak jak vnímáte možný dopad tady těch trendů na ty investice? Mm-hmm. A teď nebavme se o tom letošním roce, ale spíš nějakého dlouhodobého hlediska mm-hmm. s výhledem na pár dalších let. Určitě je to velká téma. Na jedné straně to za mě má obrovský jako potenciál, ale tak jako so všetkým novým, tak než se to prostě celé jako okrešá, nějak to dá nějaký rozmer, tak třeba být na to jako opatrný. Ale keď si vezem třeba s umelou inteligenciou, prostě jaký to má obrovský rozsah a rozmer, prostě v podstatě u dneska používá skoro jako každé větší společnost, či už to jsou prostě nějaký roboti na obyčejných jako internetových stránkách s oblečením prostě, alebo aj pre nás prostě, či už to jsou prostě ľudia, ktorí odpovedajú na otázky, keď niekam voláte. Takže ako tie firmy to využívajú rozhodne, tam myslím si, že to je veľká cesta, kam sa budeme ako do budúcna uberať. V podstate aj tá umelá inteligencia do toho idú neskutočne ako peniaze zo strany tých podnikov. Keď si vezmeme Nvidia, tak proste kam to akoby vyšvihlo, tak myslím, že toto je ako cesta, kam tie firmy akoby pôjdu. Ide o otázka je, do jaké míry tam přijde ta legislativa, která to začne jakoby šňurovat. A to ještě jako hudba budoucnosti, myslím si. Ale už teraz vnímáme, že v podstatě aj ta legislativa, jak se uťahuje a jak jako je na to, aj či už v Evropě, alebo v Amerike, braný důraz na nějakou tu ochranu toho spotřebitele, tak je nám úplně jasné, že tady se ta cesta bude uberať. A potom není to úplně asi otázka technologií, ale týká se taky vlastně toho pokroku a vývoje v rámci investování a primárně teda investování přes fondy, tak mm-hmm. je dilema pro spoustu investorů, jestli jít cestou aktivní správy, mm-hmm. anebo jít cestou pasivní správy, co znamená využitím ETF fondů, který kopíruje nějaký index,
anebo nějaký podkladový aktivum, tak jaký je váš názor tady na tu debatu, která si trošku teda už jako upadá, ale možná to jenom můj subjektivní dojem, ale určitě ještě před nějakou dobou, tak mi to přišlo celkem až možná zbytečně jako vyhrocený, tak jak to vidíte vy? Ja nie som zastanca buď alebo, nie som úplne takto striktná aj svojim ako klientom, alebo keď sa bavím aj s obchodníkmi, aj s klientami, tak vždycky hovorím proste, že nie to buď alebo, proste nie to biele čierne. Som zastanca tej kombinácie, pretože si myslím, že sú doby, kedy tá pasívna správa tých ETF-iek v podstate ide nejakým spôsobom ako konzistentne. A na druhej strane sú roky, a treba z minulý rok bol úplne krásny k tomu, kedy tá aktívna správa sa tam vyloženie ako žiada. A môžem to dať na príklade akoby našich fondov. Keď si vezmem, tak v podstate, keď si vezmem S&P 500 a bolo by to vyloženie akoby podľa toho, jak je postavené, že tam je proste to na základe tržnej kapitalizácie, to znamená cena akcie krát počet kusov, tým pádom sa vám vlastne do popredia dostávajú v podstate zo štvrtiny toho indexu technologické spoločnosti. A technologické spoločnosti sú v podstate rastúce firmy, rastúce akcie, rastové, to znamená, oni sú citlivejšie na zmenu úrokových sadzieb. Čiže vlastne minulého roku my sme práve využili, pretože ak máme fond globálny značiek, tak my v ňom máme nejakých 95% alebo 95% spoločností čisto akoby akciových. A ten fond je postavený na stejnej váhe, to znamená, aby to bolo pre zjednodušenie. Keď som mala 100 značiek v tom fonde, tak každá značka bude zastúpená 1%. A vlastne ten portfolio manažer môže robiť to, že vlastne niekto podhodnocuje a niekto nadhodnocuje. A práve minulého roku, tým, že sme očakávali ako keby volatilitu na tých trhoch, tak sme viacej nadhodnotili tie hodnotové akcie a v podstate ten minulý rok skončili sme, jak či už S&P 500 alebo MSCI World, tak sme vlastne predbehli tie indexy nejakých čistého treba z 3%. To znamená, tá aktívna správa je tam akoby žiaduca. Jo? A myslím si, že tento rok pre tú aktívnu správu takisto zase bude priaznivý. Takže asi tak. Já jsem tady připravenou otázku, kterou ale už jste trošku nebo víceméně zodpověděla, to je to, že se vlastně všech našich hostů ptáme, jak mají oni složený portfolio, kam investují a tak dále. Tak to přeskočím, ale zeptám se na takový podbod, jestli za sebou máte vy sama nějaký investiční průšvih nebo něco, co víte, že se vám z investičního pohledu nepovedlo a vzala jste si z toho nějaký ponaučení. Protože myslím si, že lidi, kteří investují, tak párkrát, někdo víc, někdo míň, tak nějaký takový okamžik zažije, si třeba řekne, to jsem měl koupit, nebo tohle jsem neměl dělat a ví, že třeba na tom prodělá peníze, nemusí to s tím vždycky být spjatý, může to fakt být jenom to, že třeba promešká nějakou příležitost, kterou mu někdo o ní říkal nebo se o ní zmiňoval. Tak máte vy něco takového, co jste zažila v průběhu těch let, co investujete? Já jsem jakože, co se týká toho, že bys něco promeškala, tak to nevím, možno ano, ale jinak jsem takto jako spokojná. Ale stalo se mi raz, a teraz nevím jmenovat tu firmu, ale prostě přišla s tím kamarádka, že má známého, že vytěhl takto, že vložil 300 tisíc a vytěhl 3 miliony, což mi bylo jasné, že to je nějaké letadlo. Urobili jsme to, že jsme vlastně se písali smlouvu na její jméno. Dali sme tam, a minimálna tá zmluva bola 100 tisíc, takže nešlo žiadne veľké peniaze a ja som rávala, tak poď dáme do toho peniaze ako spolu a uvidíme, jak to bude vyzerať. Oni to majú fakt ako krásne to mali vytvorené, proste bola na to aplikácie, krásne sa tam videli, bol raz za kvartál sa tam pripisovali percenta cez 20% ako do plusu. A v podstate sme to takto krásne videli a ja po roku som mi vravala, no vieš čo, bolo by dobré, že by sme to ako vybrali. Ona, no a to nejde vybrať, to môžeme iba zrušiť, to by bola škoda, lebo on z toho vyťahol 3 milióny, on z toho stavá barák. No a takže sme to tam nechali a nakoniec niekedy v únor březen toho roku to celé išlo akoby roky tak a médiami to proste prebehlo, že tá spoločnosť vlastne akože to jak by som to povedala slušne. No proste, že To nedopadlo. Jo, že 1 miliarda klientov jako je preč, tak s môjim finančným poradcom, pretože on o tom vedel, ja som sa tomu smiala, pretože som vedela ako do čoho ideme, len som čakala, že či to stihneme vybrať, alebo nestihneme, tak on sa smial, že si môžem, že si môžem zobrať kolo od Maseraty, že to bude tak v jednej tej hodnote, no. Tak to je asi taká jediná vtipná historka moja, ale inak ja hovorím, ja som strašne ako konzervás, ja hovorím, mám aj akcie, ja verím tomu, ale v podstate mám väčšinu akoby veci cez fondy a v podstate do akciových fondov investujem pravidelne.
každý měsíc. A tému z tohohle z toho plyne to ponaučení, který taky často tady zmiňujeme, a to je to, že hezká aplikace, krásný výnosy na papíře a tak dále, tak jako většinou, neříkám, že vždycky, ale ve velký většině případů prostě dopadnou takhle a je potřeba, aby lidi jako na to měli to vlastně na paměti a spíš se fakt drželi těch jako osvědčených věcí. A nebo teda případně do toho šli takhle, jako jste do toho šla vy, že jste jako byla dopředu smířená, že to spíš jako nemusí dopadnout. No. Jo, já jsem si dala, že tak je to jedna dovolená, tak to se nic nestane, když peníze přijdem, ale určitě byli klienti, kteří zahučali v daleko vyšších objemoch. A ty možná neměli takovýhle výraz jako máte. Ano, ano chudáci, no. Prodělali celoživotní úspory. No, asi tak, no. Sice jste konzervativní, ale i tak se vám možná mohlo něco podařit. Teď se ptal Honza na to, na ty průšvihy, tak máte třeba něco naopak, co vnímáte jako opravdu investiční kunšt? Já většinou robím to, že raz za čas podle toho, a mám to pocitovo, nemám to jakože, robím si to sama prostě na svojich penězích, mám to pocitovo, že keď prostě mám pocit, že už ty akcie jsou třeba dost vysoko, takže jakoby s nějakým předstihom jakoby odkupujem. Alebo respektive jako skonzervativňujem. To znamená, robím si to skonzervativňovanie a vlastně uzamýkám zisky. Ale nerobím to jakoby u klientov vůbec, len prostě u svojich penězí a to je většinou vtedy, keď právě očekávám nějaký nákup nemovitosti a vím, že prostě budem potřebovat jakoby cash, takže to začnem jako stahovat, keď je to v nějakých ziskoch, což jsem minulého roku právě robila. Samozřejmě my to máme zkomplikované tím, že to musím vždycky odsouhlasovat v rámci firmy, aby jako nedocházelo k nějakým... Takže zavolíte to oddělení prostě, kým to schválme. No, takže asi tak, ale minulý rok byl fakt jako velmi, velmi úspěšný, takže to je jako fajn. No a jestli teda na závěr ještě můžete, protože cílem toho podcastu je i vlastně motivovat lidi, aby šli investovat, tak proč z vašeho pohledu by vlastně lidi vůbec měli investovat? A co třeba i vám osobně to přineslo, kromě toho teda, že teď máte pár nemovitostí díky třeba i tomu investování a tak dále. Tak... Já si myslím, že je, a vůbec proč jsem já začala, tak to bylo proto, aby jsem si vůbec odkladala peníze, protože když jich mám jako na účtě, na kartě, tak to prostě člověk len chodí, pípa a v podstatě na konci měsíce nevětě, za čo jste utratili ty peníze. A je to taká nějaká moja jakoby hygiena prostě finančná, že si prostě dávám automaticky peníze stranou, aby jsem jich potom využila na něco rozumnějšie. A to se mi vlastně právě jako osvědčilo, či už jsou to prostě dovolené, alebo prostě přesně nějaké nemovitosti, nějaké cíle, které prostě člověk jakoby má. Protože na jedné straně my se tu můžeme dneska bavit o tom, že Ježíš Maria, tu nebudem dávat peníze, protože to je hrozná inflace, já si to radši jako užijem. Ale každého z nás čeká nějaký důchod. A dneska mám tu dobu, kedy keď sa mi niečo nepodarí, tak ešte stále môžem pracovať a môžem si tie prachy ako vydelať. Ale až budem stará, tak tých možností tam toľko mať nebudem. Takže ja mám obrovský ako strašiak penze a ja chcem byť ten dôchodce, proste, ktorý si to v tej penzi bude užívať a nebudem sa musieť ako strachovať o to, či mám na dovolenku, mám na lieky a podobne. Takže z dlhodobého pohľadu jednoznačne za mňa treba investovať. A to je asi taky jakoby taká ta vata prostě do budoucna, aby jsem byla v klidě a byla jsem jako v pohodě, no. Tak to tímhletím vlastně my nazýváme tu svobodu do určitý míry a samozřejmě, když ten člověk dokáže vytvořit takový balík peněz, který mu přinese tu úplnou svobodu, že teda už jako je finančně nezávislý, tak je to úplně ideální, ale i když je teprve na té cestě, no tak minimálně má tu svobodu v tom, že má nějaký období, po který ví, že přežije, i když nebude mít příjem, když prostě budou horší časy. Tak jo, tak moc děkujeme za příjemný rozhovor. Věřím, že byl velice obohacující pro naše posluchače. Doufám, že i tadyhle tu závěrečnou vaší odpověď na otázku, proč vlastně investovat, tak že taky padne na úrodnou půdu, protože to je smysl našeho celého podcastu. Takže děkujeme. Mějte já taky si děkujem. Máte se krásně. Děkujeme, že jste dorazila. Mějte se hezky. Taky, naschle. Naschanou.